Na YouTube jste mohli vidět pokus, co se stane, když smícháte kolu s mlíkem. Já jsem se rozhodl pro český pokus, jestli český mlíko bude na tom stejně. Takže učelejme mlíko. Dám etiketu, aby to bylo vidět krásně zaznamenaný. Tak a teď uvidíme, co se stane za pár hodin. Tady máme takový čistý vývar z toho. Já jsem to chutná to stejně jako kola, akorát bez té hnědé barvy, která zůstala tady.